Zdravím, tady je Hornet.cz a vítám vás u dalšího videa z tanku online, ovšem informační. Včera byl výlog a opět, tentokrát už důležitých informací tam bylo celkem dost. Takže ještě předtím, než se do toho vrhnem, v pátek bylo přidáno 13 nových barev, z toho, jestli se nemýlím, 4 jsou animované a další jsou normální, ovšem zase do kontejneru, jako obvykle, hold, stojí to za hovno. A normálních barev už se asi nedočkáme, takže další věci jsou následující. Od včerejška začal takzvaný Crazy Weekend, po který pravděpodobně budou zvýšeny double fundy, jestli se nemýlím. A další věci jsou takové, že dneska jsou zlevněny v shopu věci, nějaký je to 20% a zítra další věci, zase tentokrát v garáži o 25%. Tedy pravděpodobně se do toho bude dávat i upgrade. V tomto případě upgradey. Ano. Takže co dál? Tentokrát už důležitější věci, které se týkají ohledně příštího týdne. No, ale ještě jsem něco zapomněl ohledně Crazy Weekendu. Je to obvykle o Crazy Weekendech, tu je něco jako challenge a jsou tady tři, nebo čtyři spíš stupně. 0 až 399 kg nic nedostanete. To oficiálně ani není, ale já něco musel říct. Třetí 400 až 799 kg, výhra 3 kontejnery. To jestli nebudu línej, dostanu já, ale já tady zítra, ale já nejspíš zítra ani nebudu na počítači, takže nedostanu asi ani to. Druhá kategorie výherců takzvaných je 800 až 1999 kg, za což dostanete, jestli se nemýlím, 3 dny premium a asi 6 nebo nevím přesně, 6 nebo 5 kontejnerů. A pak je tady ještě kategorie nad 2000, při kterým dostanete animovanou barvu Flow tudíž 5 dní premium a jestli se nemýlím, nějakých asi 9, 8, 10 kontejnerů, nevím přesně. Když tak mě opravte v komentářích. Takže další věci jsou už tentokrát ohledně příštího týdne. To už bylo zmíněno v samotném výlogu. A to jsou takové, že matchmaking už po cca asi měsíci nebo a půl nebo dvou měsících, co se o něm mluví, už je připraven. Jak asi víte, matchmaking souvisí s tímto pekelným tlačítkem zvaným Battle. Což vlastně bude nový druh přidávání dobytek. Myslím, že jsem vám to už jednou vysvětloval, takže to tady není asi třeba vysvětlovat. Akorát, že tady bude ještě políčko pak Juggernaut mod, asi nevím, jak to budu nazvou, takže asi tak, no. S tím ovšem souvisí ještě jedna věc. Asi vidíte tady ty pro non-pro battle bitvy, ty automaticky z battle listu mizí. Tudíž, jak asi víte. Když tady budou pouze pro battle bitvy. S tím ovšem také souvisí to, že pro bitvy původně měly být podle tanků zdarma. Nebo pro battle pasy spíš. Ovšem tanky si to rozmysleli a řekli, že by to strašně odrovnalo takzvaně tu pomyslnou rovnováhu ve hře. No, teda, myslím, že na to měli myslet, na tu takzvanou rovnováhu ještě dřív, než vydali jisté dílo jménem Magnum a než ohlásili Juggernauta. Protože dílo Magnum a podvozek Juggernaut a Terminator tu rovnováhu takzvaně schodili úplně z mostu. Což je ovšem pravda. Mm.
Jak jsem slyšel, jak jsem tedy říkal, free pro Battle Passy nebudou. Budou buď to za stejné ceny a byly tedy dvě možnosti, říkám to tady špatně, zase se zadrhávám. Byly dvě možnosti pro vývojáře, teda tři vlastně. Buď to dá to zdarma, ovšem vývojářům se to nelíbilo, takže automaticky škrtli. Dále. Pro battle bitvy absolutně smazat, nebo spíš pro bitvy smazat. Čímž pádem by zmizel i samotný battle list, tím pádem bych se na tanky vysral štuplem. A poslední možnost, nechat pro battle bitvy, nebo spíš pro bitvy, jak jsou. Ano. Zvolil si třetí možnost, která je dobrá i špatná zároveň. Ale co se dá dělat? Další věc, která s tím trošku souvisí, je Juggernaut. Juggernaut, takzvaně mod. Já to budu říkat Juggernaut mod, protože tanky tomu taky tak nějak říkají. Už jsme si povídali o podvozku Juggernaut a o dělu Terminator. Tanky nakonec se rozhodli, že z toho udělají battle mod. Ano, samostatný battle mode, tudíž to pravděpodobně trošku, no. Asi víte, jak před pár měsíci, nebo před měsícem, nevím kdy přesně to bylo, byl takzvaný, já tomu říkám jinak trošku, hon na Godmodeho. Kdy se na deathmatchi sešlo bohuji kolik lidí a měl za úkol zabít Godmodeho, který měl právě Juggernauta a Terminátora. Taky nějak se začalo mluvit o absolutní destrukci hry a podobně, teda já to taky trošku podporoval, nebudu lhát. Asi tak. Tanky tedy z toho chtějí udělat, jak se tomu říká, další mod. Přesně nevím, jak tento mod bude fungovat, ale já bych si to představoval jako něco, ani ne deathmatch, ale spíš že jeden člověk dostane Juggernaut a Terminátora, pravděpodobně barvu podle své volby, a bude bojovat proti týmu asi o 8 až 10 hráčích nejspíš, nevím přesně, ale asi tak bych to viděl. A nebylo by to jako deathmatch, tudíž by se hráči nemohli navzájem zabít, ale museli by zabít právě jenom Godmodeho. Nebo ne, spíš toho, co dostane ten Juggernaut a Terminátor. Jak to bude přesně, nevím úplně, ale asi tak. Co se týče matchmakingu, tak ještě se trošku změní to, jak bude padat Goldbox, ale to přesně nevím. Ale má to, ale už to nemá mít přímou návaznost na to, jak velký bude Battle Fund. Ještě vám řeknu to, že matchmaking se pravděpodobně bude v prvních dnech svého fungování i upravovat. A matchmaking i právě Juggernaut moce během příštího týdne dostanou do hry. Přesně kdy, netuším. Co se týče dalších věcí, tak proběhlo odtajnění poloviny takzvaného projektu Energizer, který už ovšem příští týden nebude. Polovina odhalení je následující. Týká se protekcí. A to tak, že aktuální protekce, co jsou i ty, co vlastníte, budou smazány a budou nahrazeny 14 a bude z nich 14, nebo nevím přesně, jak to bude s těma, co vlastníte. Tak bude všechno, co tady máme, což nevím ani kolik je protekcí. Bude všechno zlikvidováno, smazáno a bude to nahrazeno 14 protekcemi. 13 proti dělům a 1 proti minám. Co se týče takzvaných dvojných a jednotkových ochran, tak ty zmizejí. Každopádně je jasný, že si budete moci vzít například dát jako ochranu pouze proti jednomu dělu. Co se týče, na některé otázky už mi bylo odpovězeno, ale absolutně nevím, jak to udělají například s ochranama proti 4 dělům. Já bych byl rád, kdyby
udělali protekci pro ty lidi, co mají čtyřkový, aby udělali čtyřkový i pro tak i pro toto. Minimálně pro ty, co mají. Myslím, že by bylo také poměrně výhodné, aby nechali ochrany a mě, mohli byste si to měnit. Tím pádem vlastně tady máte například tohle to, tak si to budete moci si změnit, takzvaně si udělat ochranu pro, podle sebe. Sem například dáte Fire, tady dáte Tundra, no sice ten tady je, ale tady to například vyměníme za Shaft. A asi tak to funguje, nevím úplně přesně, já se asi ještě budu muset na foru zeptat ohledně čtyřkových, protože jestli já přijdu o čtyřkáč, tak já je zabiju. Na rovinu, vám to říkám. I když je jasný, že to tady jenom říkám a pak maximálně je budu hejtovat na jejich fóru. A co se dá dělat? Nic. Co se týče dalších věcí, tak zmizej XTčka jako samostatné podvozky a děla. Půjde o skin. Jak asi víte, toto už je nějakou dobu přítomno na tancích X, kde jsou skiny. Silver skin, gold skin, XT skin. Tak například, já vám tu předvedu tady na Hornetovi. Hornet M3 a Hornet M3 XT jsou v aktuální době oddělení. Ale po Energizeru, takzvaném, by to mělo dopadnout tak, že Hornet M3 a Hornet XT by byly absolutně stejné dělo. Ale mohli byste si na Hornet M3 normálně s vlastnostma nasadit právě tento skin. Snad vám to tak nějak došlo, i když ani mě to tak nějak nedochází. Pro mě je to vlastně zbytečná zpráva, nemám M3. Nebo XTčka. Takže asi tak. Myslím, že toto je vlastně všechno, co jsem chtěl říct. A to bude všechno. Asi snad možná. Myslím, že ohledně Energizer projektu je to všechno. Vím, že já tady asi nejsem úplně dokonalej v tom překládání, protože jsem vlastně řekl akorát to, co je pro mě podstatný. Teda myslím, co je podstatný. Například o těch goldboxech jsem to úplně nepochopil, proto jsem to tady zmínil asi jen okrajově a nemusí to být ani pravda. Co se týče dalších videí, tak ty ode mě můžete očekávat nejdřív za 3 až 4 týdny, nejspíš další. I když je jasný, že pravděpodobně další vyjde za týden nebo za 2 ohledně druhé části Energizeru a nebo dalšího vlogu. Minimální první část Energizeru považuji za celku dobrou. Co se týče Juggernauta, tam nemůžu mít žádný názor, protože to nevím přesně. A co se týče matchmakingu, proti tomu se tak nějak stavím. Já myslím, že jsem řekl všechno, co bylo potřeba. Doufám, že se vám toto video líbilo. A asi tak. Viděl bych to, že toto je tedy konec videa. Snad se vám líbilo, jak už jsem říkal. A uvidíme se u dalšího videa. A zatím čau.